Dnešní video vám přináší motoristická slavnost legendy. 1. až 2. června 2024 vás na Holešovickém výstavišti uvítá svět anglické noblesy. Oblečení je neobyčejně důležité. Když ho zvolíte správně, budete vypadat skvěle a budete se tak i cítit. Zvedne vám sebevědomí a vše se bude zdát snazší. Když ale zvolíte špatně, nebo se obléknete jen kvůli tomu, abyste udělali dojem, budete nesví, budete se ošívat a každá sekunda v něm vám bude připadat jako hodina. A dokonalou paralelou k tomu může být Jeep Wrangler Rubicon, který je dost dobře, možná vůbec to nejhorší auto, který jsem kdy řídil. Ale jenže, co když je tohle jenom případ nevhodně zvoleného oblečení? Nezdá se vám někdy, že spousta lidí žije falešné životy? Všimli jste si toho někdy? Ve skutečnosti se chovají jinak než v bezpečí svých virtuálních profilů. Vaše sociální sítě jsou zaplavené fotky usmívajícími se páry, který se ale v reálném životě nemůžou vystát. Krásných fotek z dovolený, za kterými je 2 hodiny čekání ve frontě, aby si každý mohl udělat svoji jedinečnou, stejně prázdnou fotku jako všichni ostatní. A každý taky samozřejmě známe někoho, kdo tráví hodiny ve Starbucksu editováním fotek z 20-minutové procházky v lese. Spousta lidí žije podle krásného anglického přísloví fake it till you make it. A zkrátka se spokojí s tím, když jejich život aspoň vypadá zajímavě. Proto se beze studu ověší falešnými taškami od Vittona, Rolexkami z tržnice a na svět se usmívají skrze plastový Ray-Bany. Tohle pozérství bohužel prosakuje i do světa aut a v dnešní době je auto něco jako status. A víceméně skoro nikdo neřeší, jaký byl jejich skutečný účel. Proto denně prostojíte hodiny v kolonách ucpaných obrovskými auty přeplněnými jednočlennou posádkou. Proto je největší koncentrace G-čkových Mercedesů v Pařížský a ne v Milovicích a spoustě lidí jde zkrátka jenom o to, aby se ukázali. No a tahle nutnost být vidět plodí taky spoustu blbých rozhodnutí. A z toho plyne spousta zvláštních otázek a třeba jedna otázka, která se na mě hrne poměrně často. Jestli třeba ten Wrangler není vlastně takovýto malý G-čko, který si můžu dovolit? A na tohle mám jednoduchou, jednoslovnou odpověď, která by se dala vzít v podstatě i jako výsledek celé dnešní recenze. Ne. Mám dokonce i dvojslovnou odpověď. Rozhodně ne. A kdybych se hodně zapotil, tak dám dokonce tříslovnou odpověď. To ses pos... Vy jste tady ale asi kvůli trochu delší odpovědi. Tak si to pojďme hezky rozebrat. Jeep Wrangler Rubicon je neuvěřitelně cool auto, který v jistém smyslu použití dává obrovský smysl. Pokud s ním ale jezdíte na silnici, tak je to osina v prdeli. Snad jsem neseděl v autě, který se na silnici chová hůř. A toho jste si jistě všimli, protože to se celý chvěje jako drahej pes. A pochybuju, že stabilizace ve foťáku si s tímhle poradí, protože i já tady celý vybruju. A to prosím pěkně máme dost nový auto. Má to najet jenom 35 000 a až na ty šílený drapáky je absolutně v sérii. Ale tohle je prostě strašný. Mám tady 2,8 litrový diesel, velký motor, rozumíš? Který má asi 200 koní, což zní fajn, ale jelikož tohle je v podstatě ingot z litiny a oceli, tak to auto váží skoro 2 tuny. Samozřejmě taky kvůli zpřevodování a kvůli 4kolce, která má 3 diferáky, která je obrovsky ztrátová. To prostě působí zdechle. Navíc ten motor dělá příšerný kravál. A když to ráno nastartuju a měl bych zavázaný oči, tak bych vám odpřisáhnul, že přede mnou nestojí skoro nový Jeep, ale dědy Zetor 25. Mizerná kultivovanost, příšerný hluk a taky ten motor chlastá, jak kdyby už nemělo přijít žádný zítra. Převodovka ta si dělá úplně co chce, ta je prostě totálně gumová a je na ní cítit, že na silnici se cítí podobně jistě jako já tady za volantem. Možná byste taky čekali, že pokud je tohle auto vybavený na prostupování nejtvrdším terénem, tak bude mi taky velmi schopný podvozek. A jasně, v terénu určitě jo, ale na silnici je to auto tvrdý jako prase, je to neuvěřitelně nekultivovaný. Plave to a když jedete rovně, tak to snad 10 sekund nedokáže držet směr, takže to furt musíte korigovat a jakákoliv rychlost nad 80 v hodině působí jako hazard se životem. Jasně, mám tady ty extrémní offroadové gumy a kdybych sem dal něco víceúčelového nebo dejme tomu silničního, což je zase úplná blbost k tomuhle autu, tak je pravděpodobný, že by se to dost zlepšilo. Ale pořád tady máte limity konstrukce Wrangleru. Když budete mít 130 cm, tak vám ani nejlepší boty nepomůžou, abyste porazili v basketbalu 2-metrový dlouhány. Auto se vlní, poskakuje, chytá se každý malý nerovnosti a když s ním jedete v zatáčce, tak absolutně netušíte, co se pod váma děje. S tímhle volantem, který je jak kormidlo, prostě někam zkusíte namířit směr a modlíte se, aby podvozku došlo, co po něm chcete. Na druhou stranu, kdybyste to nezvládli a vylítli někam mimo, tak se toho pravděpodobně až tolik nestane. Ale většinou tohle nechcete, že jo? To auto je k uzoufání nepohodlný, nepříjemný. Celý strašně vrže, protože tady máte ty dekly, které můžete sundat a udělat si z toho autíčko jak v Jurském parku. Ale díky tomu je tuhost karoserie asi na úrovni krabičky od zápalek, takže slyšíte všechny ty zvuky. Já vám říkám, že sedět v tomhle každý den a jezdit s tím po městě nebo i po okreskách je prostě utrpení a radši bych hodinu seděl holým zadkem v mraveništi, než s tímhle někam hodinu jel bez toho, abych po cestě musel překonat nějakou šílenou překážku nebo aby mě na konci čekal offroad. Když si představím, že tohle nastartuju pod barákem a pojedu se jenom podívat na rodiče, tak bych je radši ani neviděl. Brzdy ty tady jsou jenom kvůli tomu, aby se to dalo homologovat jako auto, světla svítějí asi jako kdybyste si do sklenice nachytali pár světlušek. Tohle auto je chováním na silnici z každého ohledu prostě krám. A troufnu si říct, že je na hranici nesnesitelnosti. A každý, kdo si tohle koupí kvůli čemukoliv jinému než tvrdý práci nebo offroadování, tak je prostě jenom pozér, trouba. Omlouvám se všem, co to udělali, ale tohle prostě z žádného úhlu nedává smysl. Chuť vám moc nespraví ani interiér. Nejde totiž zrovna o místo, kde by byla radost trávit čas. Ať sednete prakticky do libovolné dodávky, setkáte se s kvalitnějším interiérem. Z pohledu materiálu je to opravdu pravděpodobně to nejhorší, v čem jsem kdy seděl. Ať šáhnu na cokoliv, tak mám pocit, že mi to zůstane v ruce. A byť oceňuju odvahu prvního majitele, dát sem tyhle parádní červené sedačky, tak je to asi taková záchrana, jako dát někomu na otevřenou zlomeninu stehenní kosti nálepku s dinosaurem, aby to nepůsobilo tak tragicky. A to ani nemluvím o tom, že ty sedačky vlastně ani nejsou nikterak pohodlný. Navíc je z auta blbě vidět, volant se dá nastavovat jenom výškově a ne v moc velkém rozsahu, takže ať dělám, co dělám, tak řidičská pozice je vždycky kompromis. Je to tady stísněný, protože zleva mě drtějí dveře, zprava zase tenhle pitomej středový tunel. Ergonomie je opravdu zvláštní, protože jako je fajn, že si tady můžu řídit klimatizaci, ale v offroadu věci, které pravděpodobně budu využívat velmi často, jako uzávěrku diferenciálu nebo odpojování předního stabilizátoru, zašili jsem pod volant, když tady je takového místa. Dokonce i ovládání zpětných zrcátek dostalo větší prioritu než offroadové funkce, protože to je aspoň pěkně po ruce a je na něj vidět. Zkrátka, nerozumím tomu, kdo tenhle interiér navrhoval. V případě téhle třídveřové verze navíc zadní místa ani prakticky neexistují, protože kvůli tomu pohonu všech kol máte tam narvaný diferenciál, takže podlaha je srovnaná se zadníma sedačkama, takže tam sedíte jako pitomci a navíc je tam místa, že si tam dáte tak možná spacák a sváču na pár dní. No a kufr v případě tohle kraťasu ten prakticky neexistuje. Jako jedinou kladnou stránku interiéru vidím to, že je tak příšerný, že by mi prostě bylo úplně jedno, kdyby jsem třeba teďka prásknul meteorit a celý ho rozprášil. Protože ve finále vy auto můžete celý odstrojit, udělat si z toho takovej safari speciál a pak to samozřejmě dostává pěkně na frak. No a z toho důvodu se tady asi nikdo nedělal s tím, aby to bylo zrovna kvalitní nebo aby to dávalo smysl, protože pravděpodobně po pár letech používání ten interiér stejně bude na výměnu. A vyměnit tohle pravděpodobně zvládnete v lepší kvalitě, když budete chvilku sbírat skořápky z Kinder vajíček, pak je rozstavíte nad svíčkou a prostě to sem nalejete. Ale podívejte, kritizovat Wrangler za to, jak jezdí na silnici, je asi jako kritizovat hrábě za to, jak vám učešou vlasy. To není chyba auta, to je chyba toho, že jste udělali blbý rozhodnutí a pro daný účel jste zvolili špatný nástroj. Jeep Wrangler Rubicon je účelový nástroj a dělá jen jednu věc. A v té nepřipustí žádné kompromisy. Lidé si ale často volí jen podle designu. Musím ale uznat, že zvenku je neuvěřitelně cool. Ona ho obklopuje taková neuchopitelná aura chlapáckosti a vzdoru. A úplně kašle na nějaký džendrování, vesele si buší o hruď a křičí kolem sebe z prostěrny. Je mi jasný, že tohle auto je tak chlupatý, že jistý skupiny to bude snad i urážet, ale mě je to úplně jedno. Jeho design se od roku 1941 změnil, snad jenom kvůli zvyšujícím se nárokům na ochranu chodců, jinak je ale pořád prakticky stejný, naprosto ikonický a s ničím si ho nespletete. Pojďme už ale na věc. Co z Rubiconu udělalo takovou legendu? Víte, tady si můžeme říct klidně jedno otřepaný klišé, protože v případě Wrangleru Rubicon je to skutečně pravda a to je taková ta blbá hláška, že je poslední svého druhu. A víte, v případě tohoto auta to ale skutečně platí, protože tohle je v mých očích opravdu poslední masově sériově vyráběné auto, které nedělá absolutně žádný kompromis v tom být co nejlepší v terénu. Podřídil tomu prakticky veškeré chování na silnici. Stal se z něj takovej neotesaný, nepoužitelný špalek. V zájmu toho, aby ho ale mimo silnici prakticky nic nezastavilo. Tenhle malý americký hajzlik je totiž absolutně nezdolný. Ona taková ta dřevnost a primitivní chování podvozku samozřejmě nezmizí, protože jen kvůli tomu, že si jedete ze silnice, tak ten tvrdý podvozek nezačne z ničeho nic být komfortní. Ale, takže to tady s váma pěkně mele. Ale má to svůj smysl, protože tohle je auto, na který se potřebujete v každé situaci maximálně spolehnout a nebát se, že poškodíte nějakou drobnou částečku na jeho citlivým vzduchovým podvozku. Tohle jsou prostě obrovský kusy železa, který nic nezrazí. Tak a teď vůbec nevidím kameru, protože zem přede mnou doslova zmizela, takže budeme věřit systémům, který už tady přece jenom taky nějaký jsou. Jak nic. Tohle je prostě jeden obrovský ocelový ingot, se kterým můžete mlátit zleva, zprava, ze spoda, zhora. On se možná někde trošku odře, ale rozhodně ho nepoškodíte. Tohle je skutečně neuvěřitelně robustní auto, ke kterému si můžete dovolit vyloženě hovězí hnusný zacházení. A prostě nebudete mít pocit, že ho zničíte. A to je to nejdůležitější. Ten pocit. Jedem. Jsem se bál, že jsem ho dostal trošku do úzkých, ale spíš jsem to byl já. Moc divoký na plynu. Ale zkrátka ta nezdolnost. Navíc ještě u téhle krátké verze máte úžasnou manévrovatelnost, takže i v místech, kde už byste normálně jezdili dopředu, dozadu, drkali, tak tady to prostě vytočíte. A krátký rozvor má ještě víc výhod a to je samozřejmě lepší přechodový úhel, protože kolečka máte od sebe asi takhle, takže bříškem si hned tak neškrtnete a můžete vletět do kdejakýho bordelu. A prostě se nebát. S těma gumama, který já tady mám, na tomhle místě pravděpodobně nenajdu žádnou překážku, která by pro Rubicona byl problém. Nicméně, jakmile se začnete dostávat do úzkých, tak tady máte spoustu pomocníků. Máte tady uzávěrku diferenciálu, máte tady redukční převodovku, no a potom tady taky máte takovou zábavnou věc, jako je odpojitelný přední stabilizátor. No a v tu chvíli si přední kola můžou cestovat prakticky libovolně. No a skvělý je to, že to můžete všechno dělat přímo z kabiny, nemusíte líst pod auto, nic odpojovat, s ničím se prát. Tohle je prostě absolutně šílený a nezastavitelný nezmar. A tady, přiznám se, to auto dává přesně takový smysl, jaký na silnici nedává. A pokud skutečně hledáte nějakého požírače, toho nejhoršího, co je vám schopný cesta vyzracet pod kola, tak těžko budete hledat lepší a ultimativnější věc, než je právě Wrangler. Rubicon může být zdrojem frustrace i nadšení. Důležité je vědět, k čemu takové auto slouží. Jinak vám udělá podobnou službu jako oblek z tanečních ve fitku. V životě jsem neseděl v autě, který bych tak srdečně nenáviděl a miloval zároveň. Jeep Wrangler je auto, který nedělá ani jeden kompromis. Jeho zaměření je takhle úzký konkrétní niche a nic kolem toho prostě neexistuje. Pro mě tohle auto prostě není, protože já nejsem offroadák a byť mě baví jezdit v terénu, tak jenom tak amatérsky. Vidím kopec, zkusím ho vyjet, vidím brod, zkusím ho projet, nějaký křížení náprav, ale žádný extrémy, kde bych pokoušel limity techniky nebo svůj a zároveň od auta vyžaduju aspoň elementární použitelnost na silnici a komfort. Nicméně jsou lidi, pro které je komfort a používání na silnici absolutně nepodstatný. Chtějí prostě nezničitelného gladiátora, který všecko projede, který opravíte pomocí drátu, kladiva a izolepy. A navíc pro něj existuje obrovské množství aftermarketových dílů, takže si ho můžete dokonale vycizelovat přesně pro ten svůj jeden účel. A pro ně skutečně neexistuje moc lepších věcí než Wrangler, protože je nezdolný, je lety prověřený, je kompaktní, skvěle ovladatelný, fakt projede všecko. A upřímně, nebude vám ho líto, takže mu budete nakládat. A v tomhle směru funguje. Pokud ale chcete vypadat prostě jenom jako masér, tak si kupte cokoliv jiného. Geniální matematik pravděpodobně nenamaluje mistrovské dílo, psa nejspíš nebudete hodnotit podle jeho schopnosti lézt po stromech a Wrangler Rubicon byste neměli odsuzovat kvůli jeho neschopnosti fungovat na silnici. V prvé řadě byste si ho ale kvůli silnici hlavně neměli ani kupovat, protože jeho vůbec nezajímá.